V jednom z minulých dílů jsme si povídali o obřím Orlovi, který na Novém Zélandu lovil pštrosy Moa. No a jelikož i pštrosy Moa jsou hledáčku některých kryptozoologů, budeme moci rovnou navázat. Moa byli velcí nelétaví ptáci, dosahující hmotnosti až 250 kg. Byli strašně těžcí, než aby se mohli vznést, za to ale šlo o vynikající běžce měli velice silné a svalnaté končetiny. Moa se dále dělili na 15 až 20 odlišných druhů. Největší z nich, Dingornis giganteus, mohl dosahovat výšky až 3,5 metru. Jediným kopnutím by mohl tento pták, ze velice připomínající pštrofa, člověku zpřerážet všechny kosti v těle. Útočil však jen v sebeobraně, jinak šlo o žravce živícího se větvemi, listím a ovocem. Domorodí maoři tyto ptáky holně pro nás sledovali a lovili pomocí kopí. Zároveň s jejich přirozeným nepřítelem, o kterém jsme mluvili v jednom předchozích dílů, tedy tého kioi, se tak maoři podepsali na rychlém řídnutí populace ptáků Moa. Obecně se má za to, že tyto pštrosy vyhynuli okolo roku 1500. Existují také teorie, které onu událost posouvají až k 16. či 19. století. No aha, vyskytují se i zastánci názoru, že Moa mohly přežít dodnes. Z odlehlých míst ostrova Nový Zéland jsou někdy hlášena pozorování těchto ptačích obrů, jejichž velikost třikrát převyšuje výšku dospělého muže. Oblastí se navíc prý ozývá podivný křik těžko říct, jestli to může být pravda, ale neboli to jen o jednu z mnoha pověstí kolujících internetem.